Tak ani jsme nemuseli říkat, dáme ještě teda hrnečku vás, pěkně. Tak dámy a pánové, naše exkluzivní pěnová myčka už za malou chviličku tady v Hradci Králové na Tunek Festu ukončí svůj provoz, ale ten hlavní program nám tady graduje. Právě teď tady máme krásnou zelenou korzu, jestli se nepletu, je to GSIčko, je to tak? Pojď sem, Jakube, pojď ke mně. Máme tady Jakub, který o tomhle s tom autě ví úplně nejvíc. Je to GSIčko nebo se pletu? Je to GSIčko. Ty jsi říkal, že to je s upraveným motorem, je to tak? První asi upravený motor, který tady dneska my se máme. Je to upravený motor, ale jenom dechem. Je tam jenom vyleštěný sání nějaký a upravená hlava trošičku. A je to auto původně dělaný na závody do vrchu, takže tam je hlavně upravený ten podvozek. Jasně. Takže, jestliže byla řeč o nějakém leštění, já bych poprosil naše dámy, Sarah a Jennifer, který nám touhletu korzu budou právě teď leštit. Takže dámy a pánové, Sarah a Jennifer, naše dvě krásný tople stanečnice, ale hlavně dnešní aktérky tady v pěně, budou leštit Lukinovou korzu. Tak, kde máme Lukina? Lukine, kde pak seš? Hrdej majitel. Se k tomu nemá. Nebudeš nic říkat, jenom tě vyzdvihnem, že seš tady. Lukin je tady klečí. Lukin stylově v zeleným autu, zelený tričko. Tak. Co ještě můžeme u tohle z toho auta nějak tak vyzdvihnout? Vlastně je to auto kompletně vystužovaný, vpravo jsou navařený jekly vlastně. Celý podvozek je upevněn ve speciálně zesilněných plechů. A zadní náprava je kompletně tuhá, takže to auto prostě na silnici drží. Prostě ho nikdo neurve, je to tak? Neurve ho nikdo. Dobře, holky, tak pokuste se tam něco urvat, teda chtěl jsem říct neurvat, když to nikdo neurve. Na co by se holky měly zaměřit? Co chcete chlapci speciálně přileštit? Dáme slovo i tady Lukášovi. Tak, Kubo, povídej. Má trochu strach o ten lak, protože ten je ještě teďka trošku kolostivější, ale tu kapotu hlavně vyleštit a čelní okno. A po kapotě se může všechno, to nám teďka momentálně ulítla minulý týden, když to mělo premiérovou jízdu, takovou oficiální, tak nám je 140 ulítla. A sakra. Tak dámy, slyšeli jste to, speciálně se zaměřte teda na kapotu, na čelní sklo, za speciální odhmyzení. Tak, dej to pěkně holkám. Jinak my samozřejmě chystáme Porsche, jak jsem říkal, nejrychlejší sériový Porsche v České republice. Porsche Turbo 997, americká verze, 480 koní, maximálka 314 km hodině. To všechno už za chvilku tady v naší pěnové myčce. Holky, snažte se a my všichni, co jste tady, pozbudíme, protože ten program tady naší pěnový myčky právě graduje. Jak jsem říkal, mějeme korzičku za malou chvilku, už tu bude Porsche 997. Nezbytná dokumentace. Lukáš tady na to má lidi. Já se podívám, co tam bere za detaily. Nedá mi to. Lukáš, co tam bereš? Víš to, jak se nevíš? Tomáš, jo. Tome, výborně, ano, teď je vidět, že ten detail. To je prostě zadek, jo, tohle, to vidíte. Ne, tady je předek. No, já myslel jinej. Jo, tamhle zadek, jasně. No, tohle je předek, ale tam to byl zadek, no. Tady to už jsou... A teď koukám, že koukáš na vršek, na střechu. To je hlava samozřejmě, že jo. Co je pod tím, to už se koukat nemusíme. A nebo vlastně jo, ale nemusím to říkat nahlas. Dobře. Tome, pořádně to natoč, ať to všichni máte doma schovaný. Jak jsem říkal, určitě na YouTube to všichni uvidíme. Hnedka po víkendu. Tak, točky, snažte se. Kubo, pojď ke mně ještě, prosím tě.
Jo, ty bys chtěl k ním, no samozřejmě, my ti v tom nebudem bránit, pojď se trošičku pěkně namočit, hele, tady už se nám košky slíkají. Sarah a Jennifer, holky, kde máme hadici, podejte mi někdo hadici. Švejku stříkej! Švejk není, tak švejku vem si toho, ty umíš stříkat nejvíc. Kubo, zapoj se do toho, pojď se k nám do toho zapojit. Holky, vezte si ho tady pěkně do prádla. Pěkně nám tady Kubíčka přeleštěte. Švejku, stříkej! Ano, misák, mokré tričko. No víš, musíme to spláchnout, to auto, to se nedá nic dělat, že jo? Aby to Lukáš měl čistý. Na kameru, ne? Tak, už se nám pomaličku může chystat Poršáček. Porzičku spláchneme. Už pomaličku můžeme děkovat Kubovi a Lukášovi. Zatleskejte jim za velkou odvahu, že se tady společně s holkama aspoň teda Kuba porazil do pěny, Sarah a Jennifer a vytuněná Korza. Dneska už jsme tady měli Trabanta, pak jsme tady měli Mekána, pak jsme tady měli taky R1 mašinu, měli jsme tady trojkovýho Bavoráka, teďka zástupce z firmy Opel, malá to Korza, ale krásně vytuněná. No a teď už za malou chvilku před celého dnešního dopoledne a odpoledne tady na Tuning Festu Hradci Králové naší speciální exkluzivní pěnové mixce. Tak Švejku stříkej! Všichni tě podpořej! Zazvěte, pojďte, pomožte mi! Švejku stříkej! Abyste nám tam udělali cestičku, aby kluci s Korzou mohli projet. Dámy a pánové, právě teď přichází vrchol celého dnešního